srdečně zdravím, tady je Radžíš a vítám vás u Coffee Breaku, ve kterém se budeme spolu nahlížet do přítomného okamžiku pomocí kávové sedliny. Já už jsem si připravil kávu. Chodilo mi nechystat ji moc silnou. A uvidíme, co se nám tam zobrazí, ale stejně jako u všech typů těchto věžteb bych doporučoval, abyste si vybrali nějakou jednu oblast, něco, co vás zajímá, nějakou otázku, na kterou chcete znát odpověď a zkusili přijmout jako odpověď to, co se tady v té kávě vyjeví. Zkuste si ty symboly, řekněme, vyložit na tu svou otázku. To je jeden způsob, jak k tomu můžete přistoupit. A druhý způsob je, že necháte na sebe působit tu věžbu a pak se budete dívat na to, co se vám děje, úhlem pohledu, který jste získali právě při této věžbě. Já si tady budu pomalinku slívat kávu. Nechám ji teď obrácenou chvíli. Samozřejmě každý věští z kávy trochu jinak. Já volím svůj intuitivní přístup. Tak a můžeme se na to podívat. Dívejte se nejprve sami do kávové sedlny, co vy sami v ní uvidíte. Neplánoval jsem ji nijak časově, ale když uvažuji vždy sám o tom, kdy se jaké události začnou řešit, tak rozděluji si šálek na 4 části a každá ta čtvrtina představuje nějaký časový úsek, buď jaro, léto, podzim, zima, anebo jeden týden, druhý týden, třetí týden, čtvrtý týden. Já bych vám doporučil, abyste si v tuhle chvíli sami určili časový horizont, jak bude ta věžba na vás působit. Může to být jeden den, druhý den, třetí den, čtvrtý den a podobně. Tak. Dívejte se spolu se mnou. To, co mi přijde tady zajímavé, je určitý rozptyl událostí. Určitý rozptyl událostí ve smyslu, že je potřeba využít energii jakéhosi ohňostroje, nechat věci, aby se děly, aby se rozprostřely v prostoru tak, jak je potřeba. Máme tady takové 3 třpytky, řekněme, které poukazují na to, že je potřeba nechat věcem volný průběh, aby si každý ve své situaci našel svoje místo. Takže je to i o hledání určitého místa. Do toho tady a teď nám zasahuje tenhle ten hutný obrazec, ve kterém já vidím jakési stvoření, kterému od nosu vlastně jde pára nebo hlen. Může to představovat určitou detoxikaci, která vede ale směrem do minulosti. To mi přijde hodně zajímavé ve smyslu, že toto je něco, co přichází samo o sobě a nemá to souvislost s tím, jaké volby teď udělám. Takže je docela dost možné, že se potkáte ve svém životě s něčím, co bude detoxikovat do vašeho životního prostoru. Může to být nemocná návštěva, která vám přijde ku příkladu.
ale to je jenom, aby jsme si to dokázali lépe představit. Očekáváte návštěvu, necháváte ty věci dít a když vám návštěva přijde, zjistíte, že návštěva je nemocná, že třeba má angínu a vy se s tím máte nějakým způsobem vypořádat. Ale vezměte to zase přeneseně, neberte to doslovně. Je to jakýsi vliv zasahující do vašeho života, který není pozitivní ve smyslu, že by byl podporující pro vás, protože vy tu jste proto, abyste zpracovali tuhle tu energii, která se vylévá do vašeho života. Zajímavé je, že když už se na to podívám symbolicky, vidím tady hlavu myši, ze které se tadyhle odpoutává energie. Je to jakési teplo, které jí stoupá z hlavy. Zdá se, že hodně energie jí odchází přes hlavu. Může to být proto, že je plešatá ta myš. Je plešatá, možná nemá srst na té hlavě, možná to může být zase informace pro někoho, že je potřeba dávat přikrývku na hlavu, aby nedocházelo k odcházení tepla a nedocházelo k vyprazdňování nosu. Symbolicky je potřeba něco přikrýt, dát tomu teplo, aby to přestalo detoxikovat, protože to je spojené. Když se podíváme dál do té druhé části té věštby, tak už to nevnímám jako, řekněme, myš, ale vnímám to jako velrybu. Možná to je spíš kosatka než velryba, která ale plave směrem do minulosti. A to, co je zajímavé, je, že za její ocasní ploutví vidím ptáčka, který směřuje za tou kosatkou, tedy malý tvor následuje velkého. Možná i vy potřebujete z nějakého důvodu následovat něco, co vás energeticky mnohonásobně převyšuje. To, co mi ještě přijde zajímavé, je, co se děje na hřbetě té kosatky. Tam vnímám sedadla, ve kterých sedí jednotliví lidé a někoho, kdo těm lidem přednáší. Ten, kdo těm lidem přednáší, stojí za pultíkem a má malinký ocas. On je v podstatě velký, vypadá jako opičí. A za ním je ještě nějaký košík. A možná v něm je dítě pod peřinkou, vidím to velmi slabě. A zase nad tím košíkem se vznáší taková motýlí energie. Vidím tady motýla a spoustu dalších malých motýlků, které odlítají pryč. Zajímavé je, že všichni ti motýly dávají dohromady tvar takové lochneské příšery z večerníčku. A možná je to nějaká projekce, která je za tím člověkem, který přednáší. Celé mi to vlastně přijde až jako přírodovědecké, jako kdyby se tady jednalo o nějaké setkání vědců, které řeší nějaký ekologický systém. Takže řekněme, že Tento tady YouTube kanál skupina podpořili trvalí patroni ukazuje Chandra Giri, Bansuri, svůj Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, co můžeme. Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Zajímavé Buzek, je, že Tadeáš, máte Cichá, Jarmila, stupínky Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, rozdílně Ederová, cítící Vendula, spát Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Skrz, nebo kolečko, skrz které jsou protažené vlasy. Otázkou je, proč ten člověk je vlastně skrčený a na co zaměřuje svoji pozornost a proč je jako uvytržení. Je uvytržení, protože sleduje nějakého malého tvora s korunkou,
za nímž je malá kytička. Je u vydržení a sleduje toto malé stvoření. Když se podíváme dál, máme tady číslo 10, takže možná někdo potřebuje nějakou číselnou informaci, buď to znamená 10 týdnů nebo 10 let, soustaženo k vaší otázce a co vám přijde pravděpodobnější. Tady dál už jenom vnímám něco jako želvý ostrov. Vypadá to jako ostrov, který vidíte z dále, když plujete po moři, který ukazuje na jakýsi ekosystém, který žije sám o sobě. A mojí otázkou je, proč je pro nás důležité pochopit tento ekosystém? A odpověď mi dává tady ten výjev, který je velmi málo patrný. Vypadá to jako člověk, který je schrbený k zemi, který se k něčemu sklání, ale má hlavu jakéhosi mloka. A zdá se mi, že si máme uvědomit, že naše zdravotní potíže, nebo potíže zdravotní někoho jiného, a zase se tady stáhneme k té myší hlavě, mohou vycházet z toho, že je náš ekosystém už narušený. Tady může nám dát toto vysvětlení, že nemoci, zejména chronické, které už nevnímáme jako své nemoci, protože třeba máme neustále rýmu nebo máme neustále nějakou zdravotní potíž, jsou odrazem nerovnováhy v našem ekosystému. Tak to je věštba z kávy pro tuto chvíli. Doufám, že se vám líbila. Pokud ano, dejte like. No a budu se těšit na viděnou v dalším pořadu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Čandragy, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózéšová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.